bojišti. No, teďka mám zase. Smerujem? Ještě, že mám ty černý koně. Černé koně. Dobře, černé. Tam už jsou Valaši, tam je to E hodně používaný. Tohle to budou detailní snímky. Ty krávo, my jsme se rozjeli. Tak ani nešlapeš, co? Ne. 28. Je to nebezpečný, ale... Ale stojí to za to, mrt. No jo. Jo, dívejte se, Jak jsme pojeli pláště. Jedeme, nepřestáváme, kluci, šlapeme. Tohle ten Meky nemůže nastartovat, ne? Porada? Ale musím vám poděkovat. Ještě nejsme doma. Taxi? Ne, to ještě není taxi.